Dámy a pánové, zdravím vás u dalšího partu naší Let's Play série na hru Assassin's Creed Origins, tady s naším oholeným, ostříhaným bajekem Obsiva. V minulém videu jste mohli vidět, konečně jsme našli Aju, ale ta nemůže bohužel na povrch zemský, prostě ze svého úkrytu, jakož tady furt řádí řád, který se jmenuje Had. A nějaký Felakitai. Tak, o ty se dneska možná asi nepostaráme, ale mohli jste si zase všimnout, že ano, že jsem nevydal týden video, jelikož jsem říkal vlastně, že YouTube mi úplně nemá rád, a to je pravda, jelikož mi teďko, jinak bych vás chtěl poprosit, jestli tady na toto video koukáte, tak bych chtěl, abych upozornit na to, jestli abyste se koukli prostě na na odběr u mého kanálu, jelikož YouTube mi teďko odstranil u pár odběratelů odběry, takže bych poprosil, abyste to zkoukli, jelikož YouTube úplně hrabe a do prdele, no skvělý. Tak, to nám teda pěkně začíná. Každopádně dneska bych chtěl stihnout aspoň nějaký tady ty vedlejší úkoly, protože nejsem si jistý, jestli my máme 10. úroveň, a aby jsme mohli pokračovat dál s Ajou, která nás krásně jinak ostříhá, samozřejmě, můžete vidět, máme červený obličej jak Deadpool. Každopádně to stačí. Tak, my bychom si měli aspoň nějakou úroveň na to. Tady máme nějakýho závodního písaře. Tak, tady Serapisu, dneska neumím mluvit prostě tak, že si dáme Serapis, sjednocuj se. Jelikož tady zatím máme samozřejmě, jo, tady to je potom. Tady máme jinak 20. úrovně, když my máme teprve 10. samozřejmě. Tady ta mapa je velká, každopádně. Jdeme na to, už to nezdržujeme, jelikož tady tu sérii už nebude zas tak dlouhá v epizodách, samozřejmě hra je dlouhá jak prase, takže tak. Musíme něco stihnout. Tak, to je 200, to už doběhneme s tím koněm. Jo, jasně, to bude v tomto, v chrámu, takže tam musím vyšplat, jelikož je to docela vysoko, takže nebo to uděláme trošku na prasák a vezmeme koně po schodech až do chrámu, možná tady někoho znesvětím, ale to už je minulost, bajakem samozřejmě. Tak, tady ho už necháme prostě. Tak. The car is gone. So few Egyptians are coming to temple. Where are my Seni and Senu? Já nevím, Senu je na obloze, ale Seni nevím, kde jsou. Senu nevím, kde je. Tak, jdeme se pomodlit. Great Serapis. Are you as merciful as Amun? Welcome, brother. Thank you, priest. It is good to see Egyptians come back. Since my drummer was jailed, it has been quiet. The silence is striking. A tanner jailed my drummer, accused him of stealing a precious Nubian lion skin from the Daivats. Poor soul even worked for him. Tragic. He is an honest man. Leave this in my hands, priest. Tak, kdyby mě aspoň ten kněz popřál. Jo, to mě nezajímá, to já nějak najdu. Každopádně myslím, že ten jeden jeho, tak by měl být v pevnosti, kde je vlastně ten Felakitai. Konečně jsem to řekl správně snad. A takže možná, já nevím, jak to teďko půjde za sebou, protože on teď nevím, kolik toho potřebuje bubeníka ve zbrojnici. Myslím, že to nebude jenom bubeň, měly by být 3. Jestli se nepletu teďko, jestli to není jiný úkol. Jestli ne, tak jeden z nich by měl být určitě v pevnosti. Takže bychom rovnou potom zabili toho Felakitaje a mohli bychom jít potom akorát na tamhle toho Hada, se myslím, že jmenuje. Každopádně, jestli chcete doopravdy vidět Hada umřít, tak se musíte připravit na trošku nechutné věci.
jakož ten týpek, kterýho máme vlastně to, kdo je had, tak je tak trošku úplně, trošku nechutný, takže... Tak, každopádně ho musíme probodnout samozřejmě čepelí, která nám dala v minulém díle už a já, takže máme už Hidden Blade, což jsem strašně rád, samozřejmě. Assassin bez Hidden Bladeů není Assassin. Tak, tady už nám bliká, že jo, do prd. A já mám jenom málo šipů, jo, tady jsou. Výborně, ale, počkej, ne, proč jsem zapískal? To se nechtěl, já chtěl schopnosti. Dal jsem si to. Jo, panši, už to máme, jo, máme jeden dovedností bod. Tak si mohl dát ohnivou petardu. To je docela v pohodě, protože... Myslím na č. Na č. Jo, máme to tady, máme už všechno, co potřebujeme, tak. My musíme osvobodit toho bubeníka. A do prdí. Ne, vem ho, ne, už. Jo, dobrý. Stihli jsme to. On se tady skolabuje. Cože? On ještě žije? Oh, hell no. To nech, to moc lidí tady nemá rádo, samozřejmě, když jsou overpower někdo. Tak, pojďme. 9. level úplně na easy. Nebo úplně easy to bude. Tak. Krása, každopádně my máme Vox Populi, nebo jak by to nazval jeden můj odběratel Vox Populi, nebo jak to říkal. Takže si vezmeme diamantoš. Ne, krystal to je. Tak. Každopádně já se kouknu ještě. Jaký máme tady meče, protože jestli se nepletu, já tady celou dobu hraju s mečem, který je úroveň, okej. Okay. Tady máme nějaký tady ty čepele, ty já úplně si nerozumím, takže si dáme kanadská čepel, co umí. Krvácení při zadé, krása. Hej, 9. To je zahnutý, že jo? Dal jsem si ho, že jo? Prdele, teď nevím. Jo, máme ho, dobrý. Já se přepnu na tu ten, protože je to stealth spíš. Na stealth. Pak si můžete odemknout ještě jednu věc k tomu. Drž hubu! Jo, jasně. Každopádně tady, jestli se ptáte, jestli tady je ten filáky, tady není. Tady ještě není. I cannot help but think. You seem cheerful for a man unable to walk. You jest, Charlie. This is the best day of my life. My foot will cost that. Tady se někde schovej se. Surely your health is worth more than that. Tak. If I can prove nothing, o toho se postaráme. Dobrně, to bylo jednoduchý. Já zabiju tamhle toho stráže, jelikož by nás později otravoval. Tak. Vem na něj svoji čepel, už ho nemusíme tady dusit. A dohoží. Ne. Okej, to už se nestíhnu. No tak to už nestíhnu. Tak pojď, šmejde. Jinak... Jo, jasně, mohl bych, počkej. Já vím, že mám málo životu a já vám chci ukázat, že petardy. Juha, vás je tady víc, takže to je dobrý, že je mám. Hop, trošku tady podpálíme, trošku uděláme takový malý ohýnek. A trošku zdrhej, jo? Ne, to nedělej, prosím. Ne, to je šplný mago. Ten má, když vás chce to, když chce prostě žalovat váš brach a prostě za ním takhle běháte, že ano, aby nic neřekl. Nebo já to takhle někdy měl. Abych mohl vlastně vzít takhle, debilcí. Takhle vám tady na... Tamhle ten se bude určitě koukat, no, to je mi jedno. No takhle zabil. Okej, tamhle ten totálně neví, prostě. Ne! Dobrý, netrefil mě naštěstí. Tak, já mám sice nabitej to. Ale drž, dej mi pokoj, tyhle. Prostě os... No krásně. No, tak to je fakt skvělý, teďko si...
Ještě hoříme. Tak, já si dám přesílení. Tak, a teď tady rozděláme krásně od sebe. Ne, nesmí mě trefit. Ne, já zase hořím. Dobrý, ne, ne, no tak. Ach jo. Ty bych neměl používat ty petardy, on mi stejně asi šli, no. Tak ještě jednou. Já to teďko vezmu trošku jinak. Máme nějaký dobrý ty. Po tyhle ty si zatím nedělám prostor, dělám si jenom takhle svoji cestu pryč nejdřív a potom pro ní rovnou půjdu. Tady zabijeme tady toho debílka, dobré, ten o nás jenom. Jen sem pojď, já potřebuji jenom, aby si sem šel, abych ti mohl zabít jen tak, pro radost prostě. Nebo pro radost ne, ale aby jsme mi udělali tak trošku cestu, že ano? Abych se měl tak trošku jednodušší. Hlavně buď ticho. No, tak, já si tady rovnou osvobodím, protože musím. Jinak bych se na tebe samozřejmě vyprdnul, ne, já si srandu, samozřejmě bych to neudělal, samozřejmě jsem Magi jako policista. My starověkem Egyptu. Tak tamhle ty odjíždí někam do háje. Jak se mi líbí na těch vedlejších úkolech, že prostě prozkoumáváte ten svět, že to je jako pěkný prostě. Že to není jenom prostě obyčejný assassin jako byl do trojky, samozřejmě čtyřka byla taky skvělá v tom. Vlastně ve vizuálních grafice, ale trojka už tolik ne. Who stole the lion skin? I turned away from the lion skin for a moment, and a bandit nabbed it and ran away. I lost him in the crowd. It happened in the Egyptian district. The guards, of course, blame me. Tough life being an Egyptian in Alexandria. I will find them then. Ta trojka byla pro mě spíš taková jako že bez barev, jo. Že to nebylo zas tak barevný jako je tady ten svět. Dopravdy tady máte, že jo. Já to mám na ultra, něco mám teda trošku vnější, aby to nebylo tak trošku přesekaný, nebo aby tady nebyly ty lagy takový trhací, jo. Takže abych to měl trošku plynulejší. Nebo alespoň, aby se mi ten svět načítal trochu rychleji. Samozřejmě vy to nevidíte tolik ve stejným jako já, jelikož samozřejmě YouTube všechno ničí. Ničí odběratele, ničí samozřejmě práci, jelikož ano, taky oranžovej dolar, já to teda nemusím řešit, ale samozřejmě pro ostatní YouTubery je to velká to. Počkej, tam jsou banditi, ne, já jsem zapomněl, já jsem chtěl to vzít trošku jinak. Že vám to tam chtěl popálit, já se trošku zabiju, no okej. Okay. Dobrý, stihl jsem to, a nestihl jsem tady to. Dobrý, oni se tam utopí, ohni samozřejmě. Utopit se v ohni nedokáže tak, jen let's go. Neumím dneska mluvit skoro. Tak ještě vám tam, jo, hele, já nemám. Už. Jau, hop. Tak, pojď sem. Tak, trošku napětí. Dobrý, trefil jsem ho, vůbec jsem ani nemířil, nice. Tak, on po mně bude zase házet tohleto kopí. Ne, dobrý. A zase to po mně hodí, já to nesnáším. Ne, ať mi nedá druhou ranu, pak už se nespamatuješ. Můžu už to, nemůžu. Zabij aspoň tady toho. Výborně, tady jsi přesil. Potřebuješ sílu. A no tak, že se netrefí, dobrý. Tak, nádhera. No, už na mě nešahej. Dobře, máme potom. Tak potvrdíme zabití, aby se někam náhodou neodplazil jako v Call of Duty. Cože? Jo, kdybych tam byl to, tak... To.
Koška. On celá chudák zvíře takhle. To mi neříkej, že tohle to nevylezeš. Dobrý, už to leze jak Tari. Ok, sorry. Za Tariho, ten už má docela v pohodě content. Prostě neřešte to, co já mluvím, jo. Pokud se vám něco nelíbí, ven. Tady musíme to odevzít, jo, vrát se ke knězi. S tím knězem tady bude docela velký průser, jelikož budeme ho muset několikrát už zachránit. This man is a thief. Peace, thief. I am the wronged party here. My skin was stolen. And if you want it back, you will pay him for his suffering and make amends by kneeling to Serapis. This is your answer, priest. Extortion? Fine. I feel Serapis and I have a long road ahead of us. Blessings on your journey, brother. I wish to serve Serapis further, if you have need. There is one. Ještě tady, jo, ha. There has been food taken by the guards malignly in the name of Serapis. They take a tithe, then take double for themselves. They bring it to their arsenal and share it with their phylactae. The people now starve. I worry it will get worse. Do not worry, priest. I will see the people fed. I will await among the people at the docks. Jasně, ale to já teďko asi nebudu dělat. Já teďko úplně nevím. Najdi vůz a ukradni ho. Skvělý. To určitě policajti dělají. Každopádně tady to je trošku jiný. Asi bych to měl vzít. Protože tady zatím není nějaká... já vím, že můžu udělat samozřejmě. Už to Filakita je, ale... budeme muset udělat i tady toho, takže bych... nejdřív určitě ukrad ten vůz, ať má, to máme z krku, aby se lidi nasytili. Tak, to je v tamhletom táboře, dobře, tak tam nějak dolezeme. Dole si zavoláme koně. Koňaka. No, dobrý, tady to už sejdeme krásně. No, úplně... krásně ne, trošku jsem se ubral, ale to mi vůbec nezajímá, jakož tady to je automatická regenerace, takže úplná pohodička, tak. To je už kousíček, ale to je už tady. Tak, tam dojedeme, vezmeme vůz a jedeme do háje. Jo. Tak nejedeme úplně do háje, jakož ten vůz je až na druhé straně. To mě poser. To se mi úplně nechce dělat, ale musím to udělat, jakož... mi úkol ukazuje sem. To je tábor, ne nějaký. Je to nějaká stáj, nebo co to je. Tak, vůz je tady. No, to bude trošku problém, jakož tady je stráž, tamhle je stráž. Skvělý. No, a já nevím, jak to udělám. Oni jedou pomalej. To je dobře, protože můžu udělat jednoduchou věc a to udělat vzadu. No skvělý. Tak už o tom ví všichni, já jsem to chtěl udělat v stealth nějak. No, jasně, že ano. Pojď sem, koňáku. Pojď sem, co ty tam tak čumíš? Vem si ho na... nasedni na ní, ať máš trošku převahu nad nima, i když nemáš tak velkou, jelikož... oni taky mají sořit, tak. Vezmeme to takhle. Bum bum. Ne, já ho nestřel do hlavy. To mě sere. Tak, tak, tak. Jo, nice headka, no nice, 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 ještě tamhle to. A pak ještě tamhle to. On chtěl nasednout na toho koně, ne, ne, ne. Počkej, on prostě odpadl. On prostě se na toho vysel. Kamu, vidíte to? No, já jsem... tohle to nikdo neviděl. Dobře, oni tady z toho slezli jak volové a nechali mi to jak dáreček moje. Vem si to, vem si to. Very nice. Dár. Ty si mě nepamatuješ, co? Já tady jenom něco vezmu, jo. Vůbec se o to nestarej. Prděle.
No, nestarejte se o to vůbec, váčci, který jste to asi před 5 vteřinama tady přivezli. Dobrý, tady toho si furt nevšímejte. To není. Zahrabejte to někam. Tak. Jsem trošku v říti, protože nevím úplně kam to mám. Co to? Na to mohlo vzít takhle. Dobře, vracíme se. Tak, tyhle to. Tak, musíme se vrátit, jelikož jsem to tak trošku posral. No, teď jsem to posral ještě víc. Vylez na to, ještě. Jo. Nice. No tak to už mě pose. Tohle to nikdo nevidí, jo? Dobře, já jsem velice profesionální hráč, který nepotřebuje žádný tutoriál ani nic takovýho. Jeď. Dobrý, teď už je to jednoduchý. Už jsme to objeli trošku netradičním způsobem, ale objeli. A to budeme mít už dva vedlejšáky, to je docela rychlé. Medjay má se vysty chránit. Já jsem nikoho zabil, tamhle leží. Dobře. A já za to nemůžu, že se tady postaví doprostřed cesty, nebo to je nic. Ne, hlavně tam nelezte, jo? To bych doopravdy nerad. One cart of food, priest, as asked for. The Pharaoh's guards were happy to donate it. Jo, tak to jo. To je pravda, protože to tam nechali a odešli prostě. May you walk lightly in his steps, priest. And you, Medjay. Děkuji. Co desátkem zváno, zveme, zváno jinak. Krásná poezie, tyhle. Jo, okej, tak my jsme tady zabili dva lidi. No, ženská a ještě tamhle ta bude stejná, že ano. Že jsem viděl takovýhle obleči. No to je týpek nějaký. Který má rád zem. Já vím, to byl asi tvůj manžel, že? Sorry, já jdu pryč radši. Tak, co tady máme? Jo, my už máme 11, to bychom mohli udělat. Můžeme zabít konečně Filakitaje a můžeme už asi skončit pomalu. Genadios pátra po Aje ve východní Alexandrii. Ok, jedeme na východ! To je docela daleko. Jo, dobrý no. To je co za úkol, sakra. Okay, jo, to je to záhodný písař. To mi teďko nezajímá, protože my teďko jdeme na hlavní dělo. Co to? Krásná celnice, to je nějaký jako u nás na D1, samozřejmě, když já na D1 nikdy nebyl. A ani radši nechci. Tak. Už tam budeme, nebo jak? Je, to bude ta velká pevnost. Jo, když pojedeme tady, tak to, jo, po mostě krásně, nice. Tady bychom rovnou už vešli na ten most, když teďko zatočíme doleva. Jo, tamhle už je ta pevnost, samozřejmě. Nice. Tak. Jenom zavraždit a odjet prostě. Tak, myslím, doufám, že to... Dělám správně, jo. Hadov konec potom. Dobře. Jo, musíme odhalit jeho totožnost. No. Samozřejmě, když to hrajete už po milionátý, tak asi už víte, jak bude vypadat. Ale já to hrál právě po milionátý. Samozřejmě, já už si pamatuju celý tohle ten příběh, vím, o co tam jde. Takže pro mě to nedělá žádný nějak problém s tím. Tady zabijeme stráž, aby mi neviděla, že tady nikam to. Dobrý. Jo, tak tohle to nejspíš už slyšeli pánové. Dobře, on si toho vůbec nevšiml. Tak to je fakt skvělá stráž. Good dad. Haló. Pojď sem ty blbečku. Dobrý, oni jdou ven.
Tak a krásně nám tam jde i pan Filakitoš. Takže ho rovnou zabijeme, krásně na něj skočíme. Tak, jen pojď. Rychlá vražda. Ha, tam máme ho, to bylo jednoduchý, co? Ne, jako Meduna má, med. Rychlost je rychlost. V Assassinovi to znamená, že jste lepší. Your horde of a wife is a murderer. Co si to dovolíš, ty mají šmejde? I did my duty as a Philaketai, and for this you have taken my life. Is your vengeance above all law, Medjay? Be warned, the Philakis will hunt you down and exact revenge. May the Hidden One walk beside you. The Lord of the Duat awaits. Nice, máme to. No, dobrý. Výborně, Filakové. Filakové jdou po tobě, jo, to je jinak samozřejmě vzor, jak vypadají. Jsou to silní lovci odměn a zautočí na tebe na potkání. Jo, a to už je ta chvíle, kdy Assassin už přestává být sranda. Tak, rychle se tady ztratíme. Tak, a už o mě nikdy nebudou vědět. Tady to jenom podplaveme krásně a už oni nic netušit. Každopádně, dámy a pánové, jak jsem říkal, epizodky budou krátký, dneska jsme stihli dvě vedlejší mise a jednu hlavní, což myslím, že je docela dobrý. Na to, jak dlouho asi nahráváme, teď nevím, kolik vůbec nahráváme, takže já bych to ale dneska už ukončil. Takže, dámy a pánové, budu rád za like, odběr, koment, sdílejte toto video a koukněte na můj Instagram, pokud chcete, a já se s vámi loučím a snad co nejdřív u dalšího videa a samozřejmě lajkujte a odebírejte. Čego!